jsem za nic zase a vzdávám se však. Apelo, apelo, jsem přece už muž, schopný lásky už, tak jako lupinka, buďte moje žinka, po celém světě nenajdete lepší muž. Možná opravdu se chvala, co kolosání, kolosání, i skutka, i smíchu, že hádat se smí, hádat se smí, hladinky privlávné, mají srdce chladné, na ty žalu žáru málo zdarutné, fantazí. Jsou vždy můj svět, když se jim blízko, tu hořím hned. Mě tepí puši, sám nevím čím, a hned se stávám divokým. Když jejich oči jsou modrové, a jejich barvy tak hladavé, pak dobré léto brání se v nevěstí, že jedno dá bez osoby. Thank you.
dámy a pánové, a v této chvíli já děkuji solistům, děkuji orchestru, děkuji sboru, děkuji samozřejmě vám všem za to, že jste přišli na dnešní náš koncert. Věřím, že zítra se opět od rána uvidíme a pozítří samozřejmě také. Doufejme, že počasí nám bude přát. A protože nám přalo i dnes večer, pak už nebrání nic k tomu, abych vás požádal o rozsvícení svíček. Zapalují svíčky od sebe a to je dobře. Věřím, že si tu vytvoříme nádhernou atmosféru, na kterou budeme dlouho vzpomínat. Abych ohlásil závěrečnou skladbu dnešního slavnostního večera. Symfonický orchestr Stříbora pod taktovkou Bedřicha Pukovce a samozřejmě i pěvecké sbory Ondráž z Nového Jičína, smíšený pěvecký sbor z Kopřivnice a smíšený chrámový pěvecký sbor z Příbora vám zaspívají Ódu na radost Ludvíka van Beethovena.
Víkend 24. a 25. června patřil v Příboře Mezinárodnímu festivalu dechových hudeb. O zahájení víkendu s melodiemi dechových orchestrů se postarali v pátek v podvečer v městském parku hosté ze Slovenska. Dechový orchestr mladých z Košic a místní dechový orchestr mladých Příbor. Den v sobotu 24. června dopoledne se oba soubory společně s dalšími hosty, s městským dechovým orchestrem Štramberg a s polským orchestrem ze Šamocinu vydali v průvodu městem. Městí je přivítal moderátor festivalu Václav Bělohlavý a starosta města Příbora Milan Strakoš. Všechny orchestry se postupně představily jednou skladbou a následně monster koncertem. Polští hudebníci přijeli v počtu 38 členů. Hrají pochodovou hudbu i klasické skladby pro dechový orchestr. Hodně se věnují mladým lidem, kteří tvoří základ jejich souboru. Městský dechový orchestr ze Štramberka vznikl už v roce 1912 jako malá dechová kapela. Dnes má 50 členů o průměrném věku 26 let. Příboře orchestr známe nejen proto, že je pravidelným účastníkem festivalů, ale i proto, že v něm hraje řada hudebníků z Příbora. Na mezinárodní festival přijel soubor s dirigenty Alojzem Cigánem a Alešem Kuběnou. Dechový orchestr mladých z Košic není v Příboře žádným nováčkem. Už léta tady jezdí se svým vedoucím a dirigentem Jiřím Novotným. Podruhé přijel do Příbora i jeho kolega Petr Šruger. Diriguje košické hudebníky od roku 2005. Orchestr úspěšný doma i v zahraničí vždy doprovázejí mažoretky. Letos skupina těch nejmenších – Princes. V neděli 25. června pálilo sluníčko ještě intenzivněji než den předtím. Přesto se na programu nic neměnilo a dopoledne přišli na náměstí v Hvězdicovém průvodu soubory z Vítkova, Krnova, Košic a Příbora. Tři soubory doprovázely mažoretky. A stejně jako v sobotu i v neděli se zdálo, že na náměstí mají převahu vystupující. Koupaliště ještě o půl čtvrté odpoledne bylo plno, jak se říká hlava na hlavě. Počasí jednoznačně lákalo více k vodě než do parku. Hudební odpoledne v amfiteátru zahájil dechový orchestr základní umělecké školy ve Vítkově s dirigentem Vojtěchem Bublíkem. Členy orchestru jsou žáci nebo absolventi umělecké školy ve Vítkově. Z toho polovina je děvčat. Orchestr hraje nejen typické české a moravské skladby, ale i světové melodie. Po Vítkově nastoupil dechový orchestr mladých z Košic i s mažoretkami a dechový orchestr Krnov. Dechový orchestr mladých Krnov s dirigentem Karlem Dospivou patří mezi nejlepší orchestry v republice. Hraje především českou hudbu. S ní se prezentuje na festivalech doma i v zahraničí. Zatímco diváci si utírali pot nejen z čela, bylo vidět, že hudebníci jsou na různé druhy počasí zvyklí. Dobrý pocit z účastí na festivalu jim nemohla zkazit teplota na 30 stupňů Celsia ani žhnoucí slunce. No víte, pocit je úžasný, já nevím to vyjadřit nějak slovy, jak bych to nějak mohl ohodnotit. Či to vezmu od organizační stránky, či to vezmem
od časy, jaké bylo počasí tady, či vezmeme od toho, jaké bylo tady publikum, jaké tady byly strašně fantastické lidi, prostě jedno slovo, bylo to báječné. No, nebol som tu prvýkrát, bol som tu už druhýkrát, takže poznám tento festival. Sa mi to takisto veľmi páči, sú tu naozaj príjemní ľudia, budem sa opakovať po kolegovi, ale je to pravda. A doniesli sme s nami aj mažoretky, princes, ktoré ste určite videli, sú poprvýkrát na tomto festivale, takže mali trošku aj trému, ale snáď sa to divákom páčilo. To bolo to i po našej špicové. Skutečne postaráno o všechno. My som třeba z toho Vítkova naše mažoretky chudery nám také skolabovali, ale dobře se o ně postarali tady. Nemůžu nic než chválit, protože vidím za vším tady Ludvu, s kterým máme už jakési letité styky. My jsme se také po 50 letech dneska potkali. Tak já si myslím, že dojmy jsou naprosto perfektní, že skutečně festival dopadl velmi dobře, až na to počasí. Sice nám nepršelo, ale bylo tak horko, že skutečně to bylo úděsné. Nedělní program uzavíral dechový orchestr Mladých z Příbora s dirigentem a uměleckým vedoucím Ivo Lacným. Vystoupení orchestru, který ví, jak navázat kontakt s publikem, doprovázeli mladší i starší mažoretky Světlany i Vasily. Orchestr už léta patří ke stálicím hudební scény ve svém oboru. Na úplný závěr oddirigoval pochod, který zahráli všichni účastníci posledního dne mezinárodního festivalu Karel Dospiva. A jinak ty orchestry, které tady byly, se všemi se důvěrně znám, že to jsou moji kamarádi, dokonce i ze Slovenska orchestr, když si začínal na můj popud, by se dalo říct, to samo i tady a pan Bublík z Vítkova, to jsou všechno přátelé a mám radost z toho, že ta dechová hudba se tak drží a že ji dělají bezvadně. Už jsem jim to říkal, že se mě to líbí. Jedním z organizátorů festivalu byl Ludvík Demel, zakladatel dechového orchestru Mladých Příbor v roce 1973. Já jsem strašně rád, že ta práce, kterou jsme tomu věnovali, děvčata na radnici, že byla skutečně pro něco, že tady přišlo hodně lidí, že byli velice spokojeni a co jsem strašně rád, že byli spokojeni orchestry a mažoretky. Ono, když není dobré počasí, nebo já nevím, něco se nevydaří, tak se řekne smůla a člověka to mrzí. Když poslouchám ty kolegy, že jsou všichni spokojení, tak mám takovou radost z toho. A přeji si jenom, aby ty další festivaly byly stejně výborné. Festival ukončil poděkováním orchestrům, organizátorům, divákům a přáním Ludvíku Demlovi k jeho životnímu jubileu Stanislav Janota. Já si myslím, že festival dopadl velmi dobře, že se podařilo za ty 3 dny ukázat lidem, že dechová hudba má své místo v Příboře. No a přálo nám i počasí, i když někteří říkali, že bylo příliš horko, ale bohužel tak to je. Někdy prší, někdy svítí sluníčko, někdy máme zimu, někdy máme horko. Možná, že to trošku ovlivnilo i účast občanů města, hlavně na tom náměstí, kde bylo opravdu neskutečné vedro a i dneska odpoledne tady hodně lidí asi váhalo, jestli má jít do toho 40-stupňového pařáku. Thank you.